Dobrý den, je přesně hodin, je přesně 10 hodin, takže začínáme další kurz Ary. Dneska příští dvě přednášky se budeme věnovat diskrétním systémům, řízení v diskrétním čase a číslicovému řízení. Když jsme tady probírali i diskrétní popisy spojitých systémů, ale to se nedávno přesunulo do předchozího předmětu, systémy, signály a inference, takže doufám, že jste to tam měli a že jste to zopakovali. Proč řídit číslicově? K tomu je spousta důvodů, je to mnohem flexibilnější, snadno se přeprogramuje na algoritmu za jiný, Vlastně se mění jenom matematika nebo programy snadno se implementují složitější algoritmy. Všude kolem těch řídících systémů to prostředí komunikační už dneska bývá digitální, takže takže s, s tím dobře je konzistentní. Uživatelská rozhraní jsou samozřejmě <coughs> Mě mnohem lepší a spousta dalších výhod. <coughs> Pardon, takže spíš bych tu otázku měl otočit a zeptat se, proč ještě dneska se něco řídí někdy analogově. Tak určitě takové ty primitivní, jednoduché systémy, hromadně vyráběné, jako je Toustr třeba, tam se analogové řízení uplatní. Nevím, jestli přijde doba, kdy do bagdy, do Toustru se dá uh, počítač, ale je to taky možný. Potom nějaké jednoduché řídící systémy, které jsou velmi spolehlivé a často, jsme si ukazovali pár těch analogových regulátorů, tak často, pokud jsou toho fyzikálního, té přirozenosti fyzikální, jako ten systém kolem, tak se to používá k řízení pneumatických zařízení, se používají pořád ještě pneumatické regulátory a tak. Potom. Pro velmi rychlé smyčky, pracující na velmi vysokých frekvencích, to analogové řízení ještě dneska pořád může být lepší. Měli jsme v příkladu toho letadla, že vzorkování, výpočet a tvarování. Kladly vážná omezení na šířku pásma, která vlastně pak znemožnila, znemožnila aby to letadlo s těmi opačnými křídlami a vylítalo. To už třeba dneska by, dneska by ty hodnoty těch, hodnoty těch regulátorů číslicových byly lepší, ale stejně prostě jsou někdy tak rychlé smyčky, že to se musí dělat analogově. No a u takových těch prťavých systémů integrovaných na jeden čip labs on chip nebo machines on chip, tam se taky ještě vyskytuje analogové řízení. Přesto my jsme tradičně ten kurz vedli, vedli, v analogově nebo přesně řečeno se spojitým časem a teď se teprve dostáváme času diskrétnímu. Určitě to víte, nicméně přesto neodolám a nezopakuju tu terminologii. Spojit, s, Analogový může být čas nebo hodnoty a obojí můžeme diskretizovat. Tak když diskretizujeme čas, čas je diskrétní, tak potom hovoříme o diskrétním systému, přesněji řečeno systému s diskrétním časem. Takový signál je třeba tady. Ty hodnoty jsou pořád spojité, žádná, žádné kvantování na čísla tam není. Tak to je systém v diskrétním čase. A pokud diskretizujeme ty, i ty hodnoty na jednotlivá čísla ze vzdáleností takovou, kterou nám nejmenší ta daná aritmetika umožňuje, tak tomu se říká kvantování. A teprve po vzorkování a současně kvantování mluvíme o, diskrétní, a o číslicovém řízení. Jo, jinak mluvíme o diskrétním řízení. Proto třeba taky nelineární diskrétní model můžete linearizovat, Protože ty derivace se dělají od té hodnoty a ta je spojitá. Jo, jenom čas je čas je diskrétní. Tak a teď čistě diskrétní systém. Jako tady na obrázku máme diskrétní soustavu, diskrétní regulátor, diskrétní zpětnou vazbu. A všechny signály, které tady vidíte nebo si představíte uvnitř v takovém systému, jsou posloupnosti. Diskrétní signál je posloupnost. To, co často vidíte v literatuře, když se kreslí diskrétní systém, diskrétní signál jako nějaká schodová funkce, takže to vlastně není pravda. E, diskrétní signál mimo ty diskrétní okamžiky času neexistuje, nemá smysl o něm mluvit. Nicméně simulink, který hodně používáte, tak to sám dělá a sám každý diskrétní systém tvaruje tím tvarovačem prvního řádu. Tak simulink tak kreslí diskrétní systém, byť to vlastně teoreticky přísně za to není dobře. Ale lepší se na to kouká, tak se rozhodli. Takže vlastně v Simulinku se málo kdy musíte starat o tvarování, on, on to udělá sám tím prvním řádem. Pokud diskrétně řídíme spojitou soustavu, tak vstup do soustavy i její výstup jsou v čase spojité signály, že je výstup spojité, to je asi přirozený, ale i vstup musíme té soustavě dodat jak si v každém čase z toho kontinua. A pokud ji řídíme číslicově, tak ten výstup vzorkujeme, pracujeme ho, i kvantujeme, to v obojí dělá takzvaný analogový digitální převodník, Potom to nějak zpracuje, počítá, tady už je to posloupnost, počítá s tím číslicový regulátor, pak se to převede nejprve na analogové hodnoty, na posloupnost zase, a potom se to ještě natvaruje tak, že se tam dodají hodnoty i mezi těmi diskrétními okamžiky času. Takže nakonec opravdu. Vstup soustavy je řekněme, schodová funkce, neboli existuje v každém čase, nejenom v těch, v těch okamžicích zrkování. Pokud je tam reference, tak ta buď už jako posloupnost je a je zdigitalizovaná, je v číslech, je to posloupnost čísel, anebo když není, když je spojitá, když se přímo něco měří, tak se to taky podobně musí diskretizovat v čase a kvantovat. Tak to je potom takový smíšený systém, kdy různé signály mají různý charakter a dávrh se stává patřičně složitější. A teď pro takový systém, když chcete použít metody tohoto základního kurzu, tak máte dvě možnosti. V každém případě začínáme od spojité soustavy. Soustavy vyloženě diskrétní budeme mít v příští přednášce ale začneme od spojité soustavy a pak máme dvě cesty. Jedné se říká emulace, tam provedeme návrh těmi spojitými metodami, to už teď umíte, celý kurz jsme se tomu od začátku věnovali a vy počítáte v regulátor, který pracuje ve spojitém čase. A teprve, když ho máte, tak ho nahradíte jeho diskrétní aproximací. Takže to je takhle spojitě, diskretizace a máte diskrétní regulátor. A ten tam potom zapojíte. Vlastně ten diskrétní regulátor v tomhle případě vypadá takhle. Jeho vstupem, je, jeho vstupem jsou spojité hodnoty, spojité hodnoty ve spojitém čase Y a případně R a uvnitř toho regulátoru se ovzorkují, vypočte se, požadovaný signál natvaruje se a jeho výstupem je zase tohle se spojitým časem. A nebo je cesta převrácená, že také začínáme samozřejmě u spojitého modelu soustavy, ale jako první krok si najdeme diskrétní model soustavy. Tady vlastně to vzorkování a to tvarování zahrneme, přidáme to k soustavě a tuhle celou sestavu, tvarovač, spojitá soustava, vzorkovač, popíšeme diskrétním modelem a máme diskrétní model soustavy a k němu rovnou pak navrhujeme diskrétní regulátor metodami, které jste ještě neměli a které budeme teď mít dvě přednášky. To jsou dvě různé cesty, každá má nějaké výhody, každá má nějaké nevýhody. Ta první, ta emulace, má tu výhodu, že z ní vlastně všechno umíte, že navrhnout spojitý regulátor pro spojitou soustavu jsme se tady učili. A jak diskretizovat ten regulátor, to jste se učili v minulém semestru. Doufám, že to je tak. Dneska to budu používat. Já to budu používat vždycky pojmy, které si myslím, že jste měli, byť ne všechny jsem teda našel v přednáškách z předchozího předmětu. Kdyby náhodou něco jste opravdu neznali, tak mi to řekněte. Zatím se zdá, že jsem vám často spíš opakoval věci, které jste znali a vy jste mi to nepřiznali, ale pak za mnou někdo přišel a řekl, že jsem si mohl ušetřit práci. Takže já to teď naopak dělat nebudu, dokud si o něco neřeknete. Trošku nám práci bude problematizovat tenhle ten jev. Představte si, signál se spojitým časem, to je ten modrý, třeba U, ale jakýkoliv jiný. <coughs> teď si představte, že ho ovzorkujeme, s periodou vzorkování tady jedna, takže máme vzorek, vzorek tady, vzorek tady, vzorek tady a máme posloupnost, diskrétní signál. A tu si teď zpátky natvarujeme, takže ji zase převedeme do toho spojitého času, uděláme z ní schodovou funkci, kterou plodí ten tvarovač prvního řádu. Takže jsme jakoby odskočili do diskrétního času a vrátili jsme se do spojitýho. A máme tyhle ty oranžové schody. To už je funkce se spojitým časem, akorát taková divná schodová. A když tuhle funkci odfiltrujeme nebo si uděláme její harmonickou analýzu a vezmeme jenom první harmonickou, tak dostaneme zpátky ten původní signál, tady to je sinus, ten žlutý je úplně stejný jako ten modrý, s jediným rozdílem je fázově posunut a to přesně o polovinu periody vzorkování. Takže ten proces Něco obzorkovat, nejčastěji s tím pak pracovat, ale teď to vynechme, a hned to zase natvarovat, způsobí jisté časové spoždění a to přesně polovinu zorkování. Takže to tam zanáší něco, co by tam nebylo, kdybychom to nedělali a řídili to spojitě. A někdy se toho využívá, že když navrhujeme spojitý regulátor pro soustavu, která je spojitá a my víme, že bude realizován digitálně, diskrétně, tak už předem k té soustavě přidáme dopravní spoždění v odelce poloviny periody vzorkování a ten návrh děláme pro takto upravenou soustavu. Jo? Je to bezpečnější, na druhou stranu je to těžší. Vy například byste to ještě nejspíš neuměli, protože jsme systémy s dopravním spožením vůbec neměli. Trošku se k ním dostaneme. Jo? Ale tohle je potřeba ve spatenosti, anebo Často se to ignoruje, ale pak ten spojitý návrh musí být dostatečně robustní, aby to, aby i s tímhle faktem se nezhoršela ta navržená regulace, například nebyla nestabilní. Tak, a tohle jste určitě měli, ale je to tak základní takže ho zopakuju. Vezměme ten modrý signál klesající exponenciálu e na méně a t a její Laplaceův obraz, nebo já to napíšu v oboje, xt je tedy e na méně a t a Laprasův obraz je jedna lomeno S plus A. No, to všichni víte. A ten laprasův obraz má pol SP jako pol v S v minus A. A teď si představte, že to ovzorkujeme s periodou vzorkování. A takže dostaneme diskrétní signál. Já to píšu takhle v K, ano. A to vzorkování v časové oblasti je jednoduchý, Vememe jenom ty časy E na méně A a HK. Jenom ty časy, ty T rovná se HK. Tohle je diskrétní posloupnost, můžeme z ní udělat z transformaci, to taky umíte. A y v z je, jak pak to je, z lomeno z minus. z minus na méně a Tak, máme Laplasův obraz toho signálu ve spojitém čase, máme Z v obraz toho strokovaného signálu, tohle mělo jeden pól v minus A, tohle má taky jeden pól a to, když si to označím ZP jako pól, tak to bude v plus E na méně AH. Všechno jasný zatím. No a protože pol toho spojitého byl SP, Rovný minus a, tak já si tady za tohleto minus a můžu napsat sp. Tak. A mám převodní vztah mezi pólem Laplasova v obrazu spojitýho signálu a pólem z obrazu ovzorkovaného původního signálu. A tenhle vztah protože ty póly říkají něco o tvaru, nebo když to jsou potom přenosy, tak říkají něco o dynamice systému, tak jsou důležitý a hodně jsme se bavili o poloze pólu spojitýho systému v komplexní rovině S. A tohle je vlastně převodní vztah mezi komplexními póly toho spojitého systému a diskrétními póly toho diskretizovaného, diskrétní verze toho systému. Jo? A teď si můžeme vyzkoušet. Tohle je teda samozřejmě, SP je komplexní číslo, tak je to komplexní exponenciála, je tady násobená H, ještě takže i perioda vzorkování má na tu polohu vliv. Určitě jste v komplexní exponenciálu mnohokrát viděli a studovali a promýšleli, tak si to můžeme vyzkoušet, jaký rozumíte. Já mám tady takovýhle demíčko, prima, funguje, matlab funguje. Dělal jsem to večer do noci a ráno, tak snad to bude fungovat. Demo polo hold. to udělám takhle, jak se to protáhne, to není dobře, tak to protáhnu ručně. Tak asi, jo. Tak tady podle vás vlevo mám komplexní rovinu označenou S, tam budu kreslit ty póly pro spojitý systém nebo v Laplaceově transformaci, a tady vedle mám tomu odpovídající rovinu Z, a vztah mezi nima je tenhle Z, rovná se E na S krát H. Tak, co bude odpovídat? Tady někde, ještě to jsem si nevyznačil, ale tady je reálná osa, tady je, tady je imaginární osa je to trošku posunutý a tady je vidět jednotková krožnice, bod 0, 0 je tady, imaginární osa, reálná osa. Tak co odpovídá tomuhle bodu 0, 0 ve spojitý oblasti? Ono mi to říkejte, to určitě ví každý. Tu nulu dosadíme semle a dostaneme mu no, směle. Jen už to řekl, ale tak to řekněte znova. E na nulu je jedna i v komplexní oblasti, tak tomu v této rovině odpovídá tenhle bod, reálná část jedna, imaginární část nula. Tak to jste věděli. Jo, tomu levo odpovídá ten pravo. Co asi tak odpovídá bodu minus jedna, tadyhle, jaký S odpovídá Z rovno minus jedný. Ví někdo? Tak to hádejte. Nikdo nechce hádat? Tak nahlás. 1 lomeno e, ne úplně přesně. Tak se na to podíváme, jo? Tak tohle nevíme dobře. Takže bodu minus 1 tady vpravo odpovídá tenhle ten bod, reálná část je nula a imaginární část je 3,14, protože a tak dál, P. protože já jsem vzal periodu vzorkování H, obecně je to P lomeno H. Ale to není všechno, taky mu odpovídá minus ten předchozí bod. a taky se do něj promítne tou exponenciálou, promítne všech nekonečně mnoho bodů tady nahoře, který jsou zase vzdálený o pílomenoha plus pílomenoha a tak, a nekonečně mnoho bodů dole. Tak vidíte, že to zobrazení z S do Z není vzájemně jednoznačný, Zpátky se jednoznačně úplně dostat nemůžeme, to už jste viděli, a fyzikálně nebo technicky se tomu říká. Určitě všichni vědí. Když zorkuju spojitej signál, tak se může číst něco divného. Vidím, leti... včera jsem viděl v televizi letící vrtulník, On se krásně zvedal a vrtule mu stála, nepohybovala se, jak je to možný. Jo? Takže je problém v tom vzorkování. Ten přechod zpátky není jednoznačný, aby byl, aby měl smysl, musí být ještě splněna nějaká podmínka, ke který za chvíli, ale matematik by to vysvětlil slovy, že komplexní exponenciála v ta její imaginární část je periodická funkce. Jo, to jste určitě, určitě víte. <těk> tak. <těk> A co asi <těk> v S odpovídá bodu tadyhle v nule? Kdy se rovná z rovno nule? Kdy se. Eh, na nic. e na co se rovná nule. Musíte fakt na hlas. nekonečno. Ja? Minus nekonečno, akorát v komplexní rovině je to s těma nekonečnama takový divný. Ono je tam jenom jedno nekonečno, všemi směry, nicméně máte pravdu. Každý bod, který má reálnou část nekonečnou a libovolnou imaginární část, tak dá tadyhle nulu. Jo, tak tady jsem vzal jeden z těch bodů, který samozřejmě je, je v nekonečnu S, tak ne, tam nekonečnu S, takže není vidět, nic se tam nenakreslil, ale tady mu odpovídá X. A kdybych vzal jiný, vejš nebo níž a taky v, v minus nekonečnu, teda z reálnou částí minus nekonečnu, za to půjde sem. Tak. Na co se promítne celá záporná reálná osa, ta stabilní reálná? Vnitřek celé osa je jednorozměrná, vnitřek je dvořenej, to asi ne. Vnitřek to nebude. Tak různice sama, ta čára. Ale tak zvláštně. O, vidíte, jak jsem blbý. No. Takže jsem to řekl špatně, tady mě to usvědčilo. Promítne se na to část reální osy, se mě poplet s tou kružnicí, část reální osy a to mezi jedničkou a nulou. Tady se promít, Tady skončí v obrazi všech stabilních reálných polů. Tady tak skončí. jenom tady. Sváně předběhnu, co asi skončí tady. Tuší někdo? To bude nejzajímavější, tak to budeš na konec. A teď teda k té jednotkové kružnici. Na jednotkovou kružnici se nepromítne osa reálná, ale imaginární. Ne, ale předtím ještě, kam se teda promítne. Hlavně jsem si to tady napsal, co mám probírat postupně, jo. Takže kam se probítla kladná reálná osa? Ta se promítla od sud, od jedničky až, až do nekonečna, jo? A teď už to bylo nudný a teď konečně k tomu, to jsou vlastně vlastnosti reální exponenciály, tak teď už k tomu, k té komplexnosti, tak kam se promítne imaginární osa, Říkali jsme na jednotkovou kružnici, tak to zkusíme. Jo, tady jdu na imaginární ose. Současně nahoru i dolů, tak jsem to vobil a teď se to zastavilo. Protože, jak už jsme si před chvílí ukázali, tak ty dva červené křížky v plus, minus je krát p lomeno h, se promítají v oba do bodu minus jedna. A co dál, kdybych postupoval po ty reálné ose nahoru, o imaginární ose nahoru nebo dolů? Tak by to zůstávalo na ty jednotkové kružnici, ale jelo by to už po druhý, a po třetí, a po čtvrtý. Jo? To je ten stroboskopický efekt, tohle. Takže když se potom chcete dostat zpátky, tak si musíte vybrat, do jakého pásma té S roviny to chcete promítnout. Já to tady nemám, to prodloužení, to už jsem nestih. A co takový ty, ještě nás zajímaly póly se stejným relativním tlumením, který způsobějí Projeví se stejně velkým překmitem a byli na konu, třeba takhle, když to bude osa těch kvadrantů, tak tomu odpovídá nějak z. I to někdo z hlavy? To nemusíte, ale máte to tam napsané na těch vzorečkách. Myslím, že to je jedna lomeno od ze dvou. Tak. Jo. Arkus kosinus tohohle je tenhle úhel a směrnice je tangens toho úhlu, zhruba řečeno. Tak co asi odpovídá takovýmhle skutečně komplexním číslům tady, v té diskrétní rovině? Tuší někdo? Už to bude něco složitějšího, tak jestli jste to neviděli, tak žasněte. Nalevo jedou po těch polopřímkách, a tady tvoří takovou nějakou část dětské spirály. Všecko tohle to dává ta komplexní exponenciála. Můžete se podívat, jaká je to z těch klasických spirál, nějaký jméno to má, já si to nepamatuju. Kdybych vzal úhel větší nebo menší, tak to bude podobná spirála, buď Trošku nahoru anebo dolů, ale konec a začátek budou stejný. Tak, co ještě zajímavého tady může být? No, máme tady prázdnou celou zápornou reálnou osu. Tak co se asi promítá na zápornou reálnou osu v té diskrétní oblasti? Přemýšlejte od toho bodu, že se nám něco promítlo na ten bod minus jedna. A co kdybych chtěl teď jet od minus jedna do nuly? Jaký bych k tomu potřeboval S? Tak snad vidíte to žlutý všichni. Takže rovnoběžka s reálnou osou zápornou, ale na tom kraji toho intervalu. To znamená, imaginární část je pílomeno H. A v nekonečnou by dojela do nuly. V tom mínus. nekonečnou, o kterém jsme mluvili. No ale to ne, nebůže být jenom tak. Co spodní část toho pásma, spodní hranice vidíte, že se tam promítne taky. To je strašně zajímavá část. Tahle ta úsečka od 0 do minus jedný. A samozřejmě právě tam se taky promítnou všechny o tu periodu komplexní další tyhle části, to znamená dvě s imaginárníma částma plus minus dvě π je tři pí a tak. No a ještě tady nemáme ten zbytek záporný reálný osy od minus jedna do minus nekonečná. Tak co se asi tam může promítnout? Co jsme ještě tady nevyužili? No a ještě ty okraje toho pásma nestabilní. To tam jediný zbývá. Tak když vezmu to horní, tak se to promítá do té záporné reálné osy pod minus jedna. Teď už jsem někde mimo. A když vezmu ten spodní okraj, tak se promítne do toho samého. Jo, takže takhle se to hezky skládá. Tak, když si na to vzpomenete, tak budete rozumět komplexní exponenciále. Jo, tak já už to... Jsou k tomu nějaké otázky ještě k tomuhle obrázku? Spoustu z těch věcí jste mohli hned vymyslet, některé třeba jsou těžší, ale tak dobře, no. Tady to máte na slajdu. To jsme snad úplně všechno probrali. Připomenu to, že to závisí na periodě vzorkování, ty, ty poměry. Se toho vo vzorkování určitě hodně měli, dá se vzorkovat dobře, dá se vzorkovat špatně, tak tohle úplně přeskočím s tím, že to umíte, ale můžete si zopakovat. Jinak taky jsou nějaký opakovací slajdy, z, z, diskrétních systémů ke stažení na Moodle. Zorkovací teorem všichni znáte. Jak to teda je? Kdy? Za jaký podmínky se můžeme dostat z té roviny? Nejenom z té vlevo doprava, to můžeme vždycky, jak jsme měli, ze spojitý do diskrétní, ale když se můžeme jednoznačně dostat z diskrétní do spojitý. Tehdy, když byl dodržen vzorkovací teorem, který říká, že jste tady na ráně. E, Periodasně uhlové frekvence jsou to a omega S, třeba jako sampling, jo? takže musí být větší nebo rovná dvakrát jakási omega maximální, co v tom signálu je. Jo? To je takzvaný Shannonův, nebo Nyquistův nebo Kotelníkův a ještě má několik men vzorkovací teorém. Tím se všichni řídějí a nikdy to jako rovnost, ale je to prostě holý minimum a bere se to mnohokrát víc. Já to taky můžu tady vidělit dvěma, takže ten teorém chce, aby polovina vzorkovací frekvence byla větší nebo rovná než maximální frekvence v tom signálu a my v řízení tomuhle polovině vzorkovací frekvence z úcty k slavnému Nyquistovi říkáme Nyquistova frekvence. Jo? čímž ušetříme tu polovinu někdy. Tak musíme vzorkovat tak, aby Nyquistova frekvence byla větší a mnohem větší než než největší frekvence, co v tom signálu je. A pak nestratíme informaci ani o největší frekvenci, která je v tom signálu. No jo, jenomže když máme nějaký signál, tak můžeme ho analyzovat, zjistíme, jaká je v něm největší frekvence a pak ho můžeme vzorkovat. Ale když máme nějakou soustavu k řízení, letadlo nebo nějaký reaktor nebo buňku nebo tak, jaká je tam maximální frekvence vevnitř. Přece taky záleží na tom, jakou frekvenci dám na vstup. Jo. Ale my naštěstí už jsme si to říkali spolu, takže vy to určitě víte, tak vzpomínejte, nebo to vymyslete. Jaká největší frekvence se vyskytuje, jakou největší frekvenci přenáší řídící systém. Ta zpětná vazba. 10 Hz, 20. Je na to nástroj, který to říká, jakou frekvenci rozumně přenáší uhlovou. A to se jmenuje čířská no, šířka pásma. Šířka pásma, samozřejmě. Jo, tak šířka pásma je na tom kraji druhým, na těch vysokých frekvencích na šířky pásma, to omega. Bandwidth, takhle to značíme, B2TV. Tak to je, to je frekvence, která ještě s rozumnou amplitudou se vyskytne a ty větší frekvence se tam vyskytnou s tak malou amplitudou, že na ně kašleme. Jo? Takže pro nás je důležitý šířka pásma a budeme chtít, aby ta Nyquistova frekvence byla a mnohem větší sebere, než než Nyquistova takhle, a což je teda polovina Periody vzorkování, takže aby perioda vzorkování byla mnohem větší než dvakrát šířka pásma. Jo, tak, takhle to je, takhle se to bere. Je to založeno na vzorkovacím teorému, ale tak nepřímo, protože my neznáme přesně ty frekvence. Tak, tolik vzorkovací teorému, ale prakticky. Bereme frekvenci mnohem vyšší, proto už jsem to tady takhle napsal. Je to zase kompromis, protože rychlejší vzorkování stojí víc peněz, takže nemůžeme vzít nekonečně rychlý vzorkování, typ, ani by ten hardware to nezvládl. Nicméně v průběhu let, jak postupuje pokrok, tak se to všechno zlevňuje a zrychluje, takže je to čím dál tím menší problém. A najdete po literatuře takový praktický pravidla, které ještě trošku zpřísňují ten požadavek na ten vzorkovací teorém, tak třeba, když to je mu odprava, takže máte vzít 5 až 10 vzorků za dobu náběhu. Doba náběhu soustavy se změří a veme se za ní 5 až 10 vzorků. To už by dneska asi taky bylo málo. Nebo vzorkovací frekvence má být 20 až 40 krát šířka pásma. Takže ne dvakrát, ale 20 až 40 krát pro jistotu. Jo? A nebo takovýhle se taky někdy používá takový pravidlo, který to dává dohromady s přechodovou frekvencí, tam, kde amplitudová frekvenční charakteristika přechází čáru 0 decibelů omega C, anebo kde Uh, najkvistův graf přechází jednotkovou kružnici, najkvistův graf odevření smyčky, a že aby součin perioda vzorkování kráta přechodová frekvence byl tadyhle z toho intervalu. No a pak jsou ještě praktičtější rady, jako vzorkuj tak rychle, jak ti tvůj šéf dovolí, nebo jak zákazník zaplatí, když nemáte šéfa a jinak prostě vybere se nějaká rozumná frekvence tomuhle všemu rozumně vyhovující a pak se dělají simulace a vyzkouší se trošku větší frekvence vzorkování, trošku menší, aby se zjistilo, jestli stojí za to vzorkovat častěji a kupovat dražší hardware třeba, anebo ne. Jo, tak tolik, tolik ke vzorkování. S časem jsme na tom přiměřeně. A teď Teď bude takovej, taková show, co všecko diskrétním řízením je možný. Jo. Mám tady několik simulací. A doufám, že budete žasnout v některých příkladech a v některých příkladech se budete tvářit znuděně. Ne, to jo. To... Takže klasický příklad každý učebnici, ramínko diskové jednotky, který je potřeba s tím pohybovat, najet na příslušnou stopu a on tu stopu musí sledovat. CDčka, disky v počítači, už tohle to všecko dneska možná tolik, já nevím, jestli to znáte vůbec, ale, ale pro řízení to byl furt klasický ten, jo. Jeden čas takový ty přenosný, já nevím, jak se to jmenovalo, diskmeny firmy Philips byly nejlepší na světě, protože tam měli, zavedený robustní řízení, takže začátkem 90. let, který vymysleli naši kolegové v Holandsku z Eindhovenu, takže se přímo řízení kupovali si to, málo to přeskakovalo mezi těma stopama a tak. Takže zjednodušený model tohodle je dvojitý integrátor. Zase jsme u dvojitého integrátoru. Skoro celá základní teorie řízení se dá vysvětlit na dvojitém integrátoru. Málo který pojem se tam nedá. A teď je potřeba samozřejmě, čím, čím to řízení bude přesnější, tak tím můžete ty stopy nadspat blíž k sobě a ono se to na nich udrží. Když budete řídit špatně, tak ty stopy musí být řídce. Takže víc paměti bylo, když byly stopy blízko u sebe. A taky je dynamika důležitá, ta rozhoduje o rychlosti toho čtení. Najednou potřebujete vyhledat nějakou stopu, tak to tam musí být rychle. Překmitnout asi to může, ale nemělo by moc. Jo, to je jasný. Tak. Tak pro ten dvojitý integrátor, tady znova opakuju, pokud na to někdo nevidí, buďte si sednout dopředu. <coughs> tak jsem navrh nejprve spojitý regulátor pro srovnání takový s přenosem tím letím je prvního řádu, ten regulátor sama pol minus jedný a nulu minus 0,5. A protože by kazil ustálený zesílení, tak je ještě tady přímo vazební člen jedna polovina, který ho spraví na jedna. A přenos uzavřený smyčky z R na Y je tady, je druhýho řádu. A má póly tak, jak jsou tady vidět. Jo? Tak v minus jedný a tady je tu komplexní dvojici. A tady vidíte, to funguje docela dobře. E, referenční signál, nebo ani nevím, proč se to jmenuje UC, je jednotkový skok, to je to bledě modrý tady. A výstup soustavy s tímhle regulátorem za nulových počátečních podmínek takhle hezky na to naběhne. Jo? Překmit je tam. Asi 10 tady vidí, A tady máte odečtené tyhle dvě hodnoty, takže tady vidíte regulační, to je výstup a tohle je regulační odchylka. Nevím, proč je tady U. Jo, tak to je U, to není regulační odchylka, to znamená, to je U se liší od regulační odchylky. No, regulační odchylka je U, dobře, tady to tak je, jo. Tak takhle spojitě to hezky jde, jenomže my teď máme to udělat diskrétně. Tak několik pokusů. Vezmeme tenhle regulátor a budeme ho diskretizovat, najdeme jeho diskrétní aproximaci tou nejjednodušší metodou, kterou jste měli, a to je ta přímá, že se derivace nahradí vrvní diferencí formálně se dostane tak, že všude za S napíšete Z minus 1 lomeno H. Dál se k tomu nebudu vyjadřovat, tohle jste měli určitě. Jo? Tak já do toho přenosu regulátoru za každý S dosadím Z minus 1 lomeno H a dostanu tohle. A mám první model s takovýmhle diskrétním přenosem v Z, v Z transformaci, proč ne, pol i nula závisí na velikosti H, tak si teď pár takových vyzkoušíme. A já jsem samozřejmě udělal velikou chybu, protože už ten první jsem vám měl ukázat v té simulaci. Sakra. Tak. Tak máme první modílek a já musím tam pro začátek dát nějaký aha Perioda vzorkování 0,2. Ano, je to nevidíte, najednou se to zase to, jasně, to je to zajímavé. Ale dobrý, vidí to dva projektory duplikovat. Je to lepší? Jo, něco tam je. Tohle to. Já jsem asi to tím, že jsem nevypadnul. Tak a já mám tady nejdřív to čistě čistě spojitý. Tak si zopakujeme obrázek, který jsme měli na tom slajdu. Co je? To? Tak to jsme viděli. Reference jednotkovej skok, výstup soustavy s nějakým překmitem. A tohle je e, regulační odchylka. Tak a tady na tom spodním modýlku máme pro srovnání to spojité řízení a faktu tu máme tadyhle ten diskrétní regulátor. a fakt nevím, proč tady není správná ikona, ale odevřeme, podíváme se dovnitř. A je to přenos. Dvakrát z minus 1 plus 1 polovina h lomeno z plus 2 h minus 1, neboli je to ten přenos, který jsme dostali přímou metodou. Jo? Periodu zorkování máme stejnou. Tak a podíváme se na výstupy. Žlutě je výstup soustavy řízení spojitě a fialově je výstup soustavy řízený diskrétně. Co se nám na tom líbí, že to je podobný? že to je trošku horší, asi není divu, protože ta aproximace je jenom model, je to aproximace toho regulátoru spojitého, Ale jak to, že to je takhle, jak to, že to je hladký signál? Není to divný? Teď řídím diskrétně. Jak to je to, nějaký schody nebo něco takového. Umí to někdo vysvětlit? Nechce se vám? Tak se podíváme na vstupní. Já si to takhle zmenším, protože to ještě budu potřebovat, ještě trochu. A podíváme se na vstupní signály. No, a ty už se lišej. Přijdete o nejzábavnější část přednášky. Jo, takže tohle je vstup do soustavy. Ten žlutý je toho spojitého regulátoru, co tam byl předtím. A tohle je schodovitý signál, to znamená, ten diskrétní model to udělal diskrétní a Simulink sám tam dodal tvarovač prvního řádu, udělal z toho schody a když takovýhle schodový vstup jde do soustavy, která je dynamická, tak ona ho vyhladí. Takže to, že je to tadyhle hladký signál, teda má takovýhle vysvětlení. Divný to není. Jo? Co se asi stane, když zmenším periodu vzorkování třeba na jednu desetinu, tohle je pro dvě, vidíte tady, tohle tady je dvě desetiny. Jo, tady je jedna, tady je dvě desetiny. Co byste řekli, že se stane, když to vzorkování zjemním? S výstupem bude podobnější tomu spojitýmu nebo míň podobný. Asi, asi bychom čekali podobnější. Jo, tady taky ten schodový signál bude jemnější, malý schody blíž, tak to zkusíme, jestli je to pravda. A to teď umím tadyhle vybrat. Že to musím nějak dvakrát udělat, tu simulaci. Jo. A vidíme. Jo. Tak tady je vidět to rychlejší zrkování dvakrát, a tady je vidět, že se ten signál ještě přiblížil tomu z té spojitý regulaci. Tak tohle bychom čekali. Co se naopak stane, když zvětším periodu zrkování? Teď je 0,1, předtím byla 0,2. A když ji zvětším, co já tady mám za hodnotu připravenou, na 0,5. Teď ji pětkrát zvětším periodu vzorkování. Tak tady je periodu vzorkování opravdu 0,5, a vidíme, že ten překmy se tady zhoršil. No tak jemnější vzorkování dává lepší výsledek. Hrubější vzorkování dává horší, a co když já vemu ještě hrubější vzorkování 1,5. Tak najednou to nefunguje ta regulace vůbec. Výsledný systém s tímhle je nestabil, s tímhle s tím je nestabilní. Jo? Nebyl dodržen ten. Teorem, říkající, jak se má zorkovat, Jo? Takže pozor, když ten regulátor sám o sobě pořád vypadal dobře, tak tím, že byla stabilní ta smyčka se spojitým regulátorem, tak to nenutně znamená, že bude stabilní smyčka, kde jsme ten spojitel aproximovali diskrétním. To je nevýhoda týdle metody emulace. Tak žasnete nebo ne. Já myslím, že ani ne. To se tak čekali. Je to tak? Půjdeme dál. I... To jsme viděli, tohle jsme viděli. Já nebudu chodit do toho promítacího módu, protože ten si bere vládu nad tím a já pak to musím přepínat, když to udělám, a to bude bezpečný. A teď zkusíme tu druhou metodu. My jsme navrhli spojitý regulátor a pak jsme ho diskretizovali. A teď začneme tím, že vezmeme diskrétní model soustavy. Diskrétní model soustavy taky umíte, to jste taky měli, tak já tady jsem vypočet s obecným H, abych ho mohl měnit že diskrétní model dvojitého integrátoru je tady. Je to systém druhého řádu, je to vlastně diskrétní dvojitý integrátor, protože tomu pólu S v nule odpovídá tady e, pól Z rovno jedný, to jsme si ukazovali, a je dvojnásobný. tak tohle je model téhle soustavy, který v sobě už zahrnuje i to tvarování na začátku, i to vzorkování a dvojitý integrátor uvnitř a závisí na periodě vzorkování. A to tady mám, tak zase můžu to dělat. A teď k tomuhle tomu spojitému modelu soustavy jsem navrhl, ta diskrétní soustavy jsem navrhl diskrétní regulátor metodama, který budeme mít příště, ale ono to je hodně podobný. A to tak, že výsledný charakteristický polynom, který je zase AP plus BQ, takže A, Z, ale tentokrát Z transformaci plus BZ. Kvz jsem udělal z na třetí. Takový zvláštní, jo. to si vysvětlíme, až se tím budeme zabývat pořádně. Výsledný systém má diskrétní pól trojnásobný v nule. Perioda vzorkování má být 1,4. Tak, vrátil jsem se k periodě vzorkování 1,4, nebo vybral jsem si takovou teda. Ten systém mám tady a tady je ten regulátor, tady mi ta ikona funguje, takže tohle je jeho přenos v z transformaci a tady máme ten dvojitý integrátor. Spustíme simulaci a podíváme se na výstupy. Co tomu říkáte? Spojitá regulace dokázala tohleto nějaký překmit a pak se to tady asymptoticky ustaluje, kmitá to. Diskrétní regulátor dokázal to, že v nějakém čase se přesně trefil do požadovaného výstupu a pak už na něm přesně zůstal. To k žasnutí asi je. Tak tady najednou ten diskrétní regulátor funguje mnohem líp než spojitý. E Perioda vzorkování byla 1,4, když to vynásobím třema, tak je to 4,2 a to je přesně tady, tak je třema periodama vzorkování. tři periody vzorkování trvalo ten přechodový jev a pak skončil a je to přesně. je čtvrtou periodou zorkování už prostě cíl byl splněn. Jo. Tak nic takového vlastně nic takového jsme neviděli. Ještě se můžeme přesvědčit, jak je to ze, ze vstupama. to je vstup při spojitý regulaci žluté a tohle je vstup při diskrétní regulaci a vidíte opravdu, že ten vstup trvá jeden krok, druhý krok, třetí krok a potom dál už ten regulátor přestává řídit. Akční zásah je nula, protože to není potřeba, protože už dokázal přesně to, co chtěl. Regulační odsilka je nula. říká se tomu taky řízení v konečném čase, protože opravdu za konečnou dobu ten regulátor zařídil přesně, co jsme chtěli a pak už jakoby nebyl potřeba. Není vám to, není vám to trošku divný tohleto? Zatím jsme všechny průběhy viděli asymptoticky se někam blížící což je vlastní lineárním systémům, jsou to všechno exponenciály a takový. Tak jak to, že tady to není asymptotické, jak to, že tady to bylo zařízeno v konečném čase, jak je to možný? Jste blízko, je to způsobený tím tvarováním hlavně a ten tvarovací člen do toho zanáší Nelineární charakter, to je vlastně nelineární systém. Jo? To znamená, tohle už přísně vzato, když se na to díváme spojitě, tak to není lineární systém, ale nelineární. Takže není divu, že toho umí víc, jo? nelineární regulátor, ale navrhli jsme ho docela jednoduše. Jo? Tak. Ještě si mimochodem všimněte na ty hodnoty toho akčního zásahu, jo? že jsou. A je menší než ta spojitá, dokázal to s menšíma hodnotama. No asi proto, že ta energie je přenesená, je zase dána taky, je to součin té vejšky a šířky toho pulzu. Jo, takže, to tady je to teda plocha pod tou, pod tou, žlutou čárou. A teď zkusíme si teda hrát s zrkování. bylo tady. A vememe ji teď malou. Skoro třikrát jsem zmenšil periodu vzorkování. A vidíme, že teda tady jsme toho cíle dosáhli už v čase 1,5 ale perioda vzorkování je 0,5, takže to zase trvalo tři, per, tři periody, vzorkování. Taky regulace trvala tři kroky, ale protože ty kroky jsou kratší, tak to tak bylo. No. Ale tady vidíme nevýhodu, takže bylo to rychlejc, je to rychlejší řízení, přesný je stejně, ale za cenu vyšších akčních zásahů. Jo, ten puls jsme zkrátili, tak musí být větší. Naopak, když tu periodu vzorkování zvětším na 2,5, to znamená pětkrát víc než tadle, tak cíle je dosaženo Zase za tři periody vzorkování, to tady vidím, ale teď je to teda 3 krát 2 ,5. 7,5 tady někde. Jo? Vidíte, že ten charakter se nemění a diskrétní čas vlastně se nemění, všechno trvá tři periody vzorkování, ale já tím tou změnou vzorkování můžu zařídit, jestli je to ve spojitém čase dřív nebo později. Pokud jsou držené ty vzorkovací podmínky. Tak tohle je určitě velká věc, budeme se o ní ještě bavit. Není to zas nějak ideální, protože tohleto je teda mnohem rychlejší řízení, ale v případě šumu to zas výhodný není, protože ono to bude rychle sledovat ty šumy, jo, takže tam to dobrý není, ale když je šumu málo, tak je to dobrý. Zkusíme to ještě dál zkrátit, máme čas. Zkusíme tady na pravou stranu toho charakteristického polynomu při hledání regulátoru dát něco trochu jiného. O To se tím se zatím nezabývejme, já nedám tam z na třetí, dám tam z na druhou, krát z plus jedna, abych vykrátil nějakou nulu, ale to, to ještě uvidíme příště. A co teď dostanu? Dostanu trochu jiný regulátor, je pořád druhého řádu, diskrétní, vypadá takhle, vypadá ještě, ještě jednodušec, tady je teda správně. A Tady je to tenhle ten spodní model a já vrátím periodu vzorkování na 1,4. tak charakter je podobný, vypadá to, že to je ještě mnohem lepší, protože já jsem dosáhl toho cíle někdy za 2,8, to znamená za dvě periody vzorkování, minule to byly tři. Vidím to i na vstupu. Jedna, dva a počínaje třetím krokem už je akční zásah nulový, regulační odchylka je nulová. Tak to je jiná varianta té předchozí, které jsem to ještě o krok zkrátil, ale pozor, má to nevýhody a jsou zajímavé pro nás tady. To totiž v tomhle druhém případě platilo jenom pro nulový počáteční podmínky toho integrátoru. A já teď, jo mimochodem, ne, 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 dobře, dobře. A teď zkusíme nenulové počáteční podmínky a máme že ten druhý integrátor na začátku má hodnotu minus 0,5. Jenom zkontroluji, jestli to má i pro ten spojitej. Jo. První integrátor je na nule, ale ten druhý není. Teď vypadá výstup takhle. Najednou to přestalo fungovat. Takže ta druhá, třetí metoda už dneska není, není dobrá, ale ono to nefunguje takovým zvláštním způsobem, který trochu uvidíme odsud. Tady najednou ten regulátor nepřestal pracovat, ale periodicky dává pořád to samé po odeznění přechodového jevu. Což je taky, něco to říká, a já se ještě podívám tady. A tady jsem si udělal ještě výstup soustavy, ale ten jsem ovzorkoval. Jo? A současně teda vzorkoval jsem ho a natvaroval. Je tam takový blok v simulinku. To znamená, tady máme výsledek spojitého řešení pro ty nenulové počáteční podmínky, výsledek spojité diskrétního řízení, ten je špatný. A když to ale vo vzorkuju v těch okamžicích vzorkování, což je tady, což je tady bohužel teda ten symbolink, jak z toho udělá ten schod, tak se ztratí ten bod, tak se ukazuje, že v okamžicích vzorkování ten výstup diskrétního řízení je taky v pořádku. Jo? Tohle jsou okamžiky vzorkování, on je nula. Akorát toho, že ta spojitá soustava má správný výstup v okamžicích vzorkování, nedosáhnul tím, že by ji uvedl do klidu, což dokázal ten minulej, ale dokazuje to tím, že jí takhle jako nekonečně dlouho honí. Jo, kde tu máme? To nemůžu najít. Teď nemůžu nic najít. Jo? Tak jenom, že to druhé řešení bylo špatné. A takto se nám to zkrátit na dva kroky nepovedlo, ale není všem jenom konec. Zkusme ještě stavový přístup, tak máme, teď budeme řídit ten dvojitý integrátor stavovou zpětnou vazbou. Stavový model spojitého integrátoru je tady, to dobře znáte. A když od něho uděláme diskrétní verzi, a to teda nevím, jestli jste měli diskretizaci stavového modelu. Měli jste to? Ani nevíte, jestli jste to měli nebo ne, to jste si to moc nezopakovali. Měli, někdo pokyvoje, že měli teda. Ale když tak je to teda, tak si přeštěte moje opakovací slajdy z minulého toho, tam to je, jo. Tak tohle to je stavový model, diskrétní model stavový dvojitého integrátoru. Tady zase vidíte, že se tam H vyskytuje, má dvojnásobný pol v jedný, minus jedný, pardon, a který odpovídá tomu pol dvojnásobnému polu v jedný má, který odpovídá tomu tomu polu v v Tak. A k němu navrhneme stavovou zpětnou vazbu, což jsem tady udělal, zase metody teprve přijdou, tak nějak jsem ji navrhnul. A to je ta třetí simulace, nebo čtvrtá už. Matlab tady. perioda vzorkování má asi zůstat těch 1,4. Tak. A máme tady teda spojitou soustavou řízenou spojitě, ne stavově. To, Možná bych měl tady dodělat stavovej, ale ten diskrétní regulátor je stavovej. Tady vidíte jedna složka stavový zpětný vazby, tady druhá. Tady je hodnota 3 lomeno 2h a tady je jedna lomeno h na druhou. Pro jistotu dvakrát. První vzorkování je 1,4 a tady teda jsem to opravdu na dva kroky zkrátil, takže za 2,8 je hotovo. Přesně dosažena požadovaná hodnota. Regulace trvá opravdu jenom dva kroky a počínaje třetím je vstup do soustavy nulovej. To ten předchozí uměl taky, ale pokazilo se to, když byly počáteční podmínky nenulové, tak tady se podíváme, tady to ještě jednou mám a tady teda první integrátor má hodnotu 2 na začátku a druhý má taky nějakou nenulovou, minus 1. Přesto výstup diskrétní regulace trvá zase jenom ty dva kroky, tady do 1,8. Mimochodem, teda tohle je výstup spojitého regulátoru. My, jak jsme vždycky brali odezvu na jednotkový skok za nulových počátečních podmínek, tak jsme mluvili o nějakém překmitu, ale najednou je vidět, když ta soustava není na počátku v nule, tak ten překmit je mnohem horší. Jo. A přesto, přesto si s tím ten diskrétní regulátor poradí tady teda mnohem líp, než ten spojitej. A vstupy. Zase jeden krok, druhý krok a pak je hotovo. A podívejte se na velikost vstupního signálu. Ten, ten spojitý regulátor má mnohem větší akční zásah než, ten diskrétní, jo, tak jsme si ilustrovali, že nejenom, že ten, ta diskrétní regulace může docela dobře napodobit tu spojitou a nahradit ji, ale že dokonce může v nějakých variantách dokázat mnohem víc něco, co ta spojitá nedokáže. A mám ještě 10 minut. Jsou k tomu nějaké otázky? To byla jenom ukázka. V příští dvou přednáškách budeme se bavit o tom, jak navrhnout přesně takovýhle regulátory, který tohle to všechno dokážou. A ještě poslední věc. Jo. Tak, já si smažu tabuli. Zkusíme si na jednom příkladě jenom ukázat, jak je to s tou stabilitou, že ta emulace spojitýho regulátoru, když se ta diskrétní náhrada spojitýho zapojí ke spojitý soustavě, tak nemusí dát stabilní výsledek, přestože ten původní spojitý regulátor ho dával. Tak a vezmeme si jednoduchou soustavu. Tady se jmenuje P, tak ať, ať se jmenuje P, nevím proč. A to má přenos teda A lomeno S plus A. Takže má pol v minus A. Jednotkový ustálený, jednotkový ustálený zesílení a tak a k ní připojíme proporcionální regulátor s konstantou Kp. A když ho tam připojíme, tak už umíte snadno napsat charakteristický pojenom uzavřené smyčky, takže to bude A, ten polynom A to je tady, to znamená S plus A krát 1 Protože tohle je p lomeno jednou plus kp krát a. Takže když to rozepíšu jako polinom, tak je to s plus a plus kp a, když a vytknu, tak dostanu. KP plus jedna. Jo? No a kdy je tohle stabilní polynom? Stabilní polynom je to tehdy, když tenhle koeficient je kladný, teda když A To roznásobím. AKP plus A je větší než nula. To znamená, když AKP je větší než minus A, neboli KP, A je kladný, soustava by byla stabilní, jo, to jsem nenapsal, tak A je větší než nula. tady to viděli kladným číslem, takže když KP bude, jo, tak to je podmínka stability. Pro všechny KP, které jsou větší než minus jedna, tak ta zpětná vazba je stabilní. Tak. A teď k té soustavě najdeme diskrétní model. Opět já to jenom opíšu, protože vy to umíte. A ten varovačem prvního řádu bude PZ a to je Píšu to z alfa. 1 minus alfa lomeno z minus alfa, kde to alfa je E na méně. Aha. Jo. To přestalo fungovat. jste to po mně nepřečetli, tak to zadání je, zadání je tamhle. Jo? Ještě se nám bude hodit, jak velký to alfa je. Tak když A je větší, když A je nula, tak alfa je rovno 1 a pro větší a se alfa blíží nule. To znamená, to alfa je z intervalu 0,1. To budeme potřebovat. A teď k tomu, tomu použijeme úplně stejný regulátor, protože je to jenom proporcionální, tak to ani nemusím nějak diskretizovat, to je prostě násobení číslem stejně. Takže zase bude k a jak teď bude vypadat ten diskrétní charakteristický polynom, to bude z minus alfa krát jedna plus teď je tam jedna minus alfa krát kp. A když to rozepíšu, tak dostanu z, mám to tady s mínusem nebo s plusem, z plus, a tady budu mít 1 plus alfa krát kp minus alfa. Jo, to je alfa. Takhle. Takže mám tady z plus něco, můžeme to, můžeme to, nazvat beta, tenhle ten člen. Kdy je tohle stabilní polynom? Připomínám, jsme v diskrétní oblasti. Robin, v oblast stability je, to jsme viděli i na těch obrázkách. Já se omlouvám, to mě možná něco jenom přivezli předum, tak Vzemu. Prosím, šebek. Dejte nám to tam k domu, někam prosím, jo? K těm dveřím. Ne, zevnitř, jako jděte dovnitř, odveze si branku a dejte to jako ke dveřím domu. Kdyby byly náhodou odevřený, jak to strčte dovnitř, jo? By... I ty domovní dveře nejsou, jo? Dejte to před ty domovní dveře, jo? Zvenku, jo? Fajn. Díky, naschle. Omlouvám se, ale on by odjel. Uf. Tak. Kdy je diskrétní polynom Z plus beta stabilní? On má kořen minus beta, ten musí vežet v oblasti stability a ta je k jednotkový kružnice. To znamená, beta nebo beta musí být menší než jedna. Je to tak. Jo? To znamená, teď ta podmínka stability je, že, že absolutní hodnota beta musí být menší než jedna, což znamená, že A já budu zkoumat, kdy je to nestabilní. Jo? To znamená, bude to jako by lepší. Tohle je, tohle je, stabilní pro takový dleká, takže, takže ten první byl nestabilní. Pro KP menší nebo rovno minus jedný. Jo. A tohle bude nestabilní pro beta větší nebo rovno jedný. A to jsou dvě možnosti, to znamená, že to bude buď když beta je větší nebo rovno jedný, anebo beta je menší nebo rovno minus jedný. Beta je tohle, takže to máme... 1 plus alfa kp minus alfa má být větší nebo rovno 1. A tady to máme 1 plus alfa, to je to samé, kp minus alfa má být menší nebo rovno než je minus 1. Tady dáme alfa na druhou stranu, tak dostaneme 1 plus alfa kp, musí být větší nebo rovno 1 minus alfa. A teď to potřebuju vydělit 1 plus alfa. Jo, tak mám ještě 5 minut, dobře. Teď to potřebuju vydělit 1 plus alfa, a jed, protože vím, že alfa je z tohohle intervalu, tak 1 plus alfa je určitě kladný a nevobrátí mi tu, to tu nerovnost. To znamená, tady dostanu, že Kp bude, musí být větší nebo rovno než 1 plus To, je to dobře, tam je někde minus. To mám špatně. Minus alfa. Je v pořádku. Závorce 1 minus, že jo? pardon, tadyhle, jasně, děkuju, super, díky, tak se to nevykrátí. Lomeno 1 minus alfa, jo, to je odsuď. Když je tohle, tak je to nestabilní, a odsuď to vychází. Jo, a stejně jsem ti mohl dělit, protože 1 minus alfa je pořád kladný, jo, a tadyhle to bude alfa minus 1, tady to bude kp menší nebo rovno 1 minus alfa lome 1 minus alfa lomeno 1 minus alfa a to je taky blbě. Máme být zase někde minus. alf a jasně. Alfa minus jedna, to se vykrátí a je to minus jedna. Jo? Takže ten spojitý regulátor dával, jedno, dával nestabilní zpětnou vazbu pro KP menší nebo rovno minus jedný pro takový KP dává i ten diskrétní regulátor, nestabilní zpětnou vazbu, to je dobrý, ale ten diskrétní nebo diskrétně pojatý takto navržený regulátor dává nestabilní zpětnou vazbu ještě jindy a to, když KP je větší než tohle. Jo? a to byl vlastně ten samý regulátor, lišil se jenom ten model. A teď už trochu v rychlosti. Tady je vidět root locus v závislosti na KP v tom spojitým případě. Jo, to je poloha toho pólu, pro K rovno 0 by byl nestabilní, Tady ta, co je to za blbost? Tohle je nějak špatně na ten obrázek, ale tady prostě pro k, k větší než minus jedna je to takhle stabilní, když to root locus v té v diskrétní oblasti protíná jednotkovou kružnici dvakrát, jo. Takže jednak pro velký k, moc velký, a pro moc malý k, to dává nestabilitu. Tak vidíme, že ta aproximace může způsobit nestabilní zpětnou vazbu a musíme tu její stabilitu vždycky kontrolovat ještě, zvlášť. Jo? Tak to je všechno. Díky za pomoc s tím příkladem. Otázky? Připomínám, pokud někdo jede na tu Moravu, tak už je to tenhle týden, že Tak přijdete do příští přednášku, ale zase uvidíte všechno dvakrát. Tak šťastnou cestu a dejte se hezky a na ten zbytek se těším ve čtvrtek.